Ahoj a vítejte u videa, ve kterém se podíváme na zástupce těch silnějších atomizérů, respektive určených pro gripy, které používají baterie 26650 a je to Armor RDA Quad Coil atomizér 26650. Tak toto je balení Armora. Návod k použití, který nás bude krapítek zajímat, protože mimo jiné si můžete zde zadáním sériového čísla ověřit pravost tohoto výrobku na stránkách www.mambo.cc. Takže toto je jeho unikátní číslo a pochopitelně stručný popis. No, a zde je ten krasaviček. Balení tedy obsahuje pouze vlastní atomizér bez drip typu. Každý dodá dle svého gusta, svého vkusu. Atomizér má pochopitelně díru na 510 drip. Závit 510, leštěná nerez, no a rozměry přizpůsobené na průměry gripu 26, nebo respektive na průměry gripu používaných baterie 26650, tedy průměr je 29 mm, výška bez závitu po otvor pro drip tip 32,86 mm. Hmotnost gramů. No a co nám tento atomizér nabízí? Je to atomizér pro použití k přímému kapání. Jak již název napovídá, quad coil, tak je použitelný se čtyřmi spirálkami a je zde možná regulace přísunu vzduchu. Regulace přísunu vzduchu je tvořena různými otvory pod seřizovacím kroužkem a tam se pod seřizovacím kroužkem se nacházejí otvory, které mají průměry 1,5, 2 a 2,5 mm. A lze je otáčením kroužku, je zde díra na jedné, na druhé a uprostřed je třetí díra, která nám slouží k použití pouze jednoho přisávacího otvoru. Takže pokud si zde nastavím, tak otevřu, vrchní čepice je na závit. Pokud si zde nastavím tento otvor, tak tyto zůstanou zaslepeny, tudíž mám přísun vzduchu pouze skrz tento otvor. Zde je ten nejmenší, prostřední a jak vidíme, nikdy
se nám zde nekrejou otvory a toto je ten největší. Pak již zase následuje nejmenší, neboť pro použití s dvěma přisávacíma otvorama nastavím zde největší a v protilehlém straně mám opět taky ten největší prostřední nejmenší a v protilehlém místě též ten nejmenší. Takže to je regulace přísunu vzduchu. No a uvnitř to vypadá takto. Samozřejmě tento vrchní kroužek se dá pochopitelně sundat. Je lepší použít grip se závitem. Tady třeba 722. Takže takto je to nasazeno na dvou okroužkách. Samozřejmě tento kroužek lze též sundat. Tak. Zde máme dva těsnící kroužky. Jde to poměrně dobře dolů. Vrátíme zpět. Zde je samozřejmě ještě logo Mambo a název atomizéru. Armor, nápis. Tak, a co je zde? 1, 2, 3, 4 póly, řekněme negativní, tedy mínusové kostra a jeden pól plusový od středového kontaktu, který je vrtaný křížem, tudíž máme otvor jak zde, tak zde a středovým šroubkem dotáhneme vše, co tam prostrčíme. Žhavící systém při koupi žádný není, je na každém, jak si tuto záležitost namotá. Já volím tu jednodušší variantu s dvěma spirálkama, ale lze v tomto gardu, v kterém mám zde tyto dvě, lze i do protilehlých vedlejších samozřejmě namontovat další žhavící systémy. Čtyři tedy. No, takže to je asi vše, co nám tato záležitost nabízí. Jak již jsem řekl, je to atomizér určený k přímému kapání. Tu není nic moc k povídání. Takže mi to tady žhaví poměrně dobře. Šik, baterie, vybitá baterie, takže se polepším a nasadím si novou baterii a osadím spirálky vatou. Pěkně volně, žádné násilí.
do otvoru pro další dvě spirálky, takhle tu vatu nacpu. Mám nedostatek, špatně utažený šroubek jsem zapomněl. Tak, jinak pořádku. No a myslím si, že po výměně baterie si budeme moct bafnout. Zpětná montáž, takže spirálky mám zde. Nasadím tedy, jelikož použiji nejspíš ty nejmenší otvory. Tady je krásně vidět, jak jsou otvory velké. Takže nasadím přímo naproti spirálkám tyto nejmenší otvory. Tak. Kroužek. Vrchní čepice. No a můžeme to zkusit. No a je to připraveno. Nastaveno 20 W. No a zkusíme, jestli vůbec se to na 20 W dá jako takových. Všechno se dá, jen když se chce. Odpor 1 ohm mám já na této duální spirále. No a čadí to jako čert. Naprosto bezproblémové. I velikost těch malých přisávacích otvorů pro vzduch vyhovující. Fuj. To už je natočení hlavy. Takže ve spojení s gripem určeným pro baterii 26650 je toto naprosto ideální záležitost. Armor RDA Quad Coil Atomizer 26650, to je on, spolu se 722. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu těšit. Naschle.